Takže čaute lidi, vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme, jak si zahrát Rust zdarma, pokud nemáte na Rust peníze. Samozřejmě si ukážeme, jak si Rust koupit výhodně, anebo taky přes Steam. Takže jako první možnost máme si stáhnout Rust přes rusted.cz, odkaz budete mít v popisku video. Tady zmáčkněte na stáhnout poslední Rust Experimental Clients Mega. Pak vás to hodí na tuhle stránku a stáhnete si Download through your browser. To si stáhnete, takhle si to stáhnete a začne se vám to stahovat. Pak se vám to tady ukáže a tady na ploše se vám ukáže tady ta plocha. Tady to zapnete loaderem. Musíte u toho ale mít zaplay Steam. Bejt vám asi radši založím nový, ať vám to jako nedá bán, jako nemělo by to, ale jistota je jistota. Tady si musíte dělat, tady vám to jako načte ID, tady dáte newbie, dáte OK, načte si vám Rust. A tam vás to začne připojit na jeden server. A až vám to připojí, tak se odpojte, jděte do menu, zmáčkněte F1 a do toho zadáte to, co budete mít v odkazku popisku. Budou to servery, kam se můžete připojit. Mám dva takový typy pro vás na servery, kde byste se mohli připojit, protože já jsem tady ten Rust taky rád, dokud jsem si nekoupil Rust. No a teď se vrhneme k té druhé části, kterou je koupit Rust výhodně. Jak koupit Rust výhodně? To je otázka. Rust můžete koupit teďka na Humble Bundle, kterou mám tam taky v popisku za 4 Ečka, což je dost výhodné oproti Steamu koupit. Můžete to platit přes kartu, přes PayPal, anebo přes Amazon. Já si myslím, že to je výhodné, já jsem o tom ještě nevěděl, když jsem si to kupoval. A já si myslím, že jděte do toho, už jsem to viděl i na pár streamech, protože si to kupovali. Je to spolehlivé, jsem takhle viděl o youtuberu. A teďka se vrhneme na tu třetí možnost. Třetí možnost je to koupit originálně přes Steam. Jako to mám já. A to za 19,99 €. Takže to vyjde na 500. Plus tady si můžete koupit skiny, anebo tady si můžete zakoupit Rust Alpha 4 balíčky. Ale určitě se vyplatí si koupit ten Rust za 20 Eček, ale určitě se vyplatí spíš za ty 4, já bych šel do těch 4. Já jsem o tom teda ještě nevěděl, takže jsem si koupil za 20 Eček, jako nelituju to, baví mě to. A zítra se můžete těšit na livestream, který začne 7 hodin a v 8:10 skončí na YouTube a v 8:10 se přesuneme na Twitch, který budete mít také v popisku videa. Já vám děkuju za pozornost, užijte si hru Rust, já si myslím, že to je perfektní hra, jsou tam bugy, ale to se nějak dá přežít. Všechno máte teda v popisku videa, můžete se tam kouknout, já se pro toto video s váma loučím, můžete dát odběr, like, sdílet toto video, ať se to dostane co nejvíce lidem, ať si můžete všichni zahrát Rust, výhodně koupit si to, anebo také stáhnout, když na to nemáte těch 4 €, co si myslím, že by každý do té hry mohl dát, ale jako jestli nechcete, můžete si to stáhnout. Jak to zapnout, stáhnout jsem vám radil, kdybyste si měli nějaký problémy, tak se mě ozvěte do komentáře, já vám určitě poradím, ty servery budete mít taky v popisku, budou tam 2. Tak já se pro toto video s váma rozloučím, děkuju za pozornost a čau. A ještě takhle nakonec si mě můžete přidat na Steam, menu se tam takhle, Sinca 4, tady máte Simon 2143, ale tady takhle se tady jmenuji, mám na Rustu zatím odehraných 8 hodin, jako jsem si to kupoval včera, jinak na tamtom Rustu mám nahráno 60 hodin, tak si mě můžete přidat. A už fakt, děkuju za pozornost a